Pro mě je důležitý náš herní projev, je pro mě důležitý to, aby jsme ty zápasy byli schopni odehrát celých těch 60 minut. You know the truth can be a weapon to fight this world of ill intentions. A new answer to the same question. How many times will you learn the same lesson? I think they got it all wrong. We just gotta hold on and on and on and on. 'Cause we're gonna be late. Po 10 zápasech v řadě znovu dokáží svého neoblíbeného soupeře porazit. Dostali dneska góla z každý herní situace. Z každý. Z každý. A není to poprvně, to není jenom dnešní zápas. My nehrajeme dobře poslední 2-3 týdny. Nehrajeme dobře. Musíme pracovat jako tým, jako jeden tým a hlavně si věřit. A nesmíme se vymlouvat na něco, že něco bolí, že něco nejde, všechno jde. Měli jsme určitě jsme měli propad v té sezóně, že jsme nehráli tak dobře, ale to se stává, myslím, že se stává každému týmu. I walk alone.
Prodloužili sezonu, dostáváme se do fáze, co jsme si všichni přáli, a pro nás je důležité, že můžeme pošetřit nějaké síly, že jo, ta baráž startuje příští pátek a jak říkám, teď jsme šťastní v tomhle momentu, že jsme porazili velmi, velmi kvalitní tým. Tak zvládli jsme to, myslím si, na výbornou. Celou sérii jsme hráli to, co jsme si řekli, to, co jsme chtěli, a vyšlo nám to a my jsme za to strašně rádi. Jsme si vybrali ty správný kluky se správným charakterem. Tu cestu, kterou jsme si nastolili, nebylo to jednoduchý, kolikrát je to hodně, hodně trnitý, ale na druhou stranu je pak krásný, že dosáhneš něčeho takového, i když my jsme vlastně nedosáhli ještě ničeho vůbec. My se na to už strašně těšíme a je to, za čím jsme si šli, a ten krok ještě poslední, za kterým jsme si šli, úplně nejvíc nás čeká.
kolega Pavlin. Jaromír Jágr ho dohrál takovým krátkým crosscheckem na loket, ale těžko říct, jestli to opravdu byl ten problém, možná koleno. Aha, tak levé koleno, pravděpodobně. Až v tomhle posledním opakovaném záběru jsme viděli ten kontakt Jaromíra Jágra s Pavlinem, ale těžko říct, co úplně přesně to mohlo být. Možná Koňar na to koleno. Yeah, okay.